peníze. Pojďte, ale využijte každý chyby. Pojď! Hezký, znova. Pěkný. Pojďte. Kluci. Žijete furt na mě. Na nich člověk živatý, jak se rozhodná. No to je to. Každý ještě. Co je, už to byste fakt jako... Nechci, pojď. Ne, to musíte Petrovu. Tak u nějak to celou odložím. Kdo mi to užívá? Hauler, vole. Zdravím. Ten obraz bude trošku rozklepaný. Fak, tu pětný, pojďte! Pojď si! Jarošek dostal. Já se chci oblíkat, hej. Tak ale dělej. Jako on ti to přiveze brácha. Proč se mi to seklo? Teď už ne, předtím. A budeš doma. Jedno. Fakt, že to nehřeje. Ona to je
Já to musíš si takhle pinkat. Sáska bojuj. Vím. Já jsem žrat tady žádný. Mám rád zkušit v hodě. Pak, se. Umíš! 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 Um